Jak už tady naši dva kouzelní moderátoři řekli, dneska nás čeká série, začátek série Nepřátelé srdce. Asi je to příliš těžký náklad tady. Tak, čeká nás série Nepřátelé srdce a já bych měl mít původ, takovou úvodní pasáž k tomu a já vám za chvilku řeknu, jaká to je. Když já mám ve zvyku se občas ptát, tak s dovolením se budu ptát i dneska, tak vůbec se nemusíte cítit trapně, když na vás ukážu, že máte něco říct. Ale vidím, že už jste to možná tušili, protože ty dvě řady tady jsou úplně prázdné, ale nebojte se, to vám nepomůže. Tak když se řekne Nepřátelé srdce, co se vám vybaví? Takového. Koho co napadne? Říkejte, nehláste se, jenom řekněte, co vás, když jste viděli na Facebooku Nepřátelé srdce. Zlost. Infarkt, výborně, ano, tam jsem mířil nějak. Super, někdo něco dalšího? Infarkt, zlost, něco ještě? Dobrá, to stačí. Já jsem si představil taky jako infarkt a takové ty obrázky, jak jako na srdce jde ta kouřová clona, jak to bývá někdy v těch antikuřáckých reklamách a tak. Ale úplně o tom mluvit nebudeme. My budeme mluvit trošku z jiného úhlu pohledu. A ten je takový, že možná, nevím, někdy třeba přemýšlíte nad životem, ale předpokládal bych, že když tady dneska sedíte, tak to asi o vás bude platit, že vám úplně není jedno, o čem život je a jak vypadá. A možná, když nad ním někdy přemýšlíte, tak vás už třeba napadlo, že ten život není jenom o tom, jestli máme hodně peněz a jestli máme co jíst a máme co na sebe, jestli dobře vypadáme nebo špatně vypadáme, jestli jsou tlustý nebo hubený, ale že to je i o nějakých hlubších hodnotách, o něčem, co máme vevnitř. Možná mohli bychom říct o našich pocitech, o tom, jaké máme názory na něco a tak dále. A tady právě do této sféry budeme mířit tady touto sérii Nepřátel srdce. A to srdce je takový, nemyslíme teďka srdce jako ten orgán, který v podstatě tepe xkrát za minutu a zajišťuje to, že nám cirkuluje krev v těle a my vlastně žijeme a dýcháme a máme všechny tady, jako jsme v podstatě živí. Ale srdce také se v literatuře označuje jako nějaké naše nitro, je to synonymum prostě našeho vnitřního člověka. A platí o tom srdci taková jedna zajímavá věc a to nevím, jestli jste si všimli, ale asi jo, že všechno na tomto světě se nějakým způsobem špiní. Ruce se špiní, třeba to už nás učili, že když jsme byli malí, tak nám rodiče říkali, umývej si ruce, já mám dvě malé děti doma a té starší, která už trošku má rozum, tak vždycky říkáme, umývej si ruce a asi to děláme moc dobře, protože ona si umývá ruce tak 10 minut vždycky, až mě to úplně vytáčí, říká mi už prosím tě končí, ona že ještě ne, ještě to není hotové, že a tam si myje ty ruce. Tak nějak ty ruce se špiní, ale špiní se nám tričko, vezmeme si čisté bílé a zrovna v chleba s marmeládou si tam vyplácem nebo nějaké teda kousek hamburgeru třeba v dnešní době a tak dál. A prostě věci se špiní, nic jak kdyby nezůstává úplně trvale čisté. A úplně stejná věc platí o tom našem nitru, nebo chcete-li tom srdci, o kterém budeme mluvit, a i to srdce se nějakým způsobem špiní. Co je to teda to srdce, o kterém mluvíme? A je to, srdce je něco, čím vnímáme vlastně věci. Je to něco, co můžeme označit jako naše nitro. Srdce je místo, které není jedno konkrétní, že by ho nějaký chirurg vykuchal a transplantoval třeba někomu jinému, ale to srdce v tomhle slova smyslu je místo, kde se rodí naše úmysly, odkud pochází naše rozhodování, kde máme uloženy své hodnotové základy, kde je v podstatě někde napsáno vevnitř, co určuje vlastně to, jací jsme a jak třeba reagujeme. Tak to je to srdce. A teďka máme ještě nepřátelé srdce. A teďka položím znovu otázku, jací jsou teda nepřátelé tohoto srdce. Tak asi to úplně nebude infarkt třeba, protože tam úplně tomu srdci takovému to nehrozí. Možná to bude ten hněv, nebo co to bylo, zlost. Zlost. Tam by to mohlo být. Je jich asi víc, těch nepřátel. Není to, že by byl jeden, ale v té naší sérii, která dneska začíná, tak budou tři. Budou tři večery a ty témata jsou lhostejnost, to druhé je hněv a to třetí je strach. Tady tyto tři jsme vybrali, aby jsme se nad něma mohli zamyslet a nějakým způsobem přemýšlet, jak tady tyto věci nebo tyto
Tyto věci můžou být nebezpečné nebo nepřátelské pro naše srdce. Všechny tři, co jsem řekl, lhostejnost, hněv i strach, mají určitým způsobem destruktivní charakter. Dneska si poměrně hodně řekneme, nebo hodně, asi ne hodně, ale tak trošku se dotkneme té lhostejnosti a potom příště o hněvu a o strachu. Ale zajímavé je, že všechny tři mají také i pozitivní nějaké atributy. Když se nad tím přemýšlel, tak možná by se dalo říct, že ochranné atributy. Můžete přemýšlet se mnou. Když se budeme bavit o strachu, tak strach na jednu stranu může být paralyzující a může člověka úplně odrovnat. Ale na druhou stranu strach je velice důležitým parametrem jistého pudu, kterým někteří z nás zrovna nedisponují. Teda. Někteří z nás ho mají ve velmi omezené míře. Dívám se na Justina. A někteří z nás ho mají zase hodně, hodně vyvinutý. A ten pud se jmenuje sebezáchova. Většinou máme se rádi prostě a někdo riskuje víc, někdo míň, ale v podstatě strach je to, co nám říká, neskákej z toho 8. patra dolů. Mohlo by se ti něco stát. Jak už jsem zmínil toho Justina, když on jede na tom kole, prostě ten sjezd nádherný, jak se můžete podívat na jeho Facebook a všechny ty videa, co tam má a tak. Tak to je jako super, já bych toho nebyl schopen, já bych jel tak desetinovou rychlostí jak on a zase rád jezdím rychle v autě, to je obdobné. Ale ten strach je něco, co prostě nám pomáhá přežít do jisté míry. V jistém tom, ale tak. Když se budeme bavit o hněvu, tak hněv zase může člověka naprosto paralyzovat a zabít, může být nepřítelem srdce a to srdce zničit. Ale může také být hněv takový, který ve správnou chvíli vyčistí prostředí a pomůže posunout věci někam dál. A stejně tak je to s lhostejností, protože do jisté míry můžeme říct, že lhostejnost, nějaká možná řízená, chrání naše nitro před takzvaným vyhořením. Možná se slyšeli někdy téma vyhoření, teď nemyslím, že nám vyhoří barák, ale vyhoření takové jako vnitřní, že člověk zkrátka už je tak vyřízený ze všeho, že už nechce nic ani vidět a nejradši by se někde zavřel a odcestoval na poušť. Tak i jakási lhostejnost může pomoct tomu, že zkrátka tolik nevyhoříme. Nicméně, přes všechny tyhle věci, dlouhodobě neřešená lhostejnost, chorobný hněv, který navíc nás nijak nezajímá, a také strach, můžou paralyzovat náš život velice zásadním způsobem. Můžou z nás udělat úplně, když to přeženu, odporné lidi. A proto mluvíme o tom, že jsou to zabijáci nebo také nepřátelé našeho srdce. A pojďme se podívat teda už na tu lhostejnost. Já poprosím Máru, jestli může pustit klip, který jsme tam našli pracně. Tak co, paní doktorko? Komplikace jsme zvládli, oba jsou v pořádku. Je ožralá. No jo, co pak necítíte ten chlást? Podívejte se, jak vypadá. Zavolíte policii. Záchranná služba. Dobrý den, tady u Eurocentra někdo leží, jestli teda jako můžete přijet. Je to muž nebo žena? Já nevím, asi paní. Můžete mi pomoct položit tu paní na zem? Kam jdete? Lékařka Lenka Dvořáková v loni pomohla na svět 157 dětem. Ačkoliv tato žena celou svou kariéru zachraňovala životy, tak ve chvíli, kdy sama skolabovala v centru města, zůstala více než 15 minut bez povšimnutí kolem jdoucích. Krátce po převozu do nemocnice pak zemřela. Tak já děkuju. Doufám, že jsem vás moc nedostal. Já když jsem to viděl, tu ukázku, tak mě to moc nenechalo klidným. Nicméně je to o tom tématu.
Já jsem ji vybral záměrně, protože velice nádherně ilustruje to, co je to lhostejnost. Lhostejnost to bylo ten postoj těch lidí, kteří tam stáli kolem a viděli někoho, kdo potřeboval pomoc. A můžeme se ptát, proč? Proč je lhostejnost? Je to jistý hraniční jako případ, je to film, tak je to trošku... Je to takové jako dobře udělané, ale na druhou stranu si myslím, ne příliš daleko od reality. Si myslím, že často se můžeme setkat v našem životě ať už s podobnou věcí, anebo opravdu s tím, že jednotlivci nebo lidé jednoduše ignorují nějaké problémy, které má někdo jiný. A nebo bychom mohli říct, že také ignorují jisté problémy, které třeba mají sami. A proč, jak ta lhostejnost vlastně funguje? Proč je to tak, že když někomu se něco stane, tak lidi, jak jsme to viděli tady, prostě na ulici mají tendenci jako stát a koukat, nebo v lepším případě, jak ten pán s tou malou holčičkou, prostě ještě tak jako odvést okolo a hlavně si jako nevšímejme. Jak je to vůbec možné, kde se to v nás bere? Když jsem nějakým způsobem přemýšlel o tom, co budu mluvit, tak jsem viděl ještě jeden klip, který už jsem tady nebral a jenom ho popíšu a ten byl takový trošku víc jako úsměvný, ale také ve své podstatě tragický. Ten byl z Ameriky a nějaké paní v americkém metru uvízla hlava mezi dveřmi jako toho metra. Jo? Takže ono to vypadalo docela jako srandovně za začátku, že prostě z metra kouká jenom hlava, že a nic. A tělo teda vevnitř, jako v metru, v tom vagónu. A lidi chodili kolem a prostě nic. A americká televize pak ještě udělala nějakou jako reportáž a ještě se ptali jako lidi, a co byste udělali vy? A to, říkali, samozřejmě bychom pomohli a tak. A někdy si možná říkáme, jo, my bychom samozřejmě pomohli, my bychom neudělali nic jiného a pak jako se stane něco takového a jdeme třeba dál. A proč teda? Jak je to možné? Já si myslím, že je v tom trošku důvod, jak kdyby v nás samotných. A ta otázka je o tom, že když se něco děje nám, když se třeba říznete, píchnete, štípnete, něco se vám stane, tak jako jedno je jisté, pokud zrovna nemáte odumřelou nervovou soustavu, tak to cítíte. Prostě když se říznete, tak to bolí a tak. A člověk jako se chce vyvarovat nějaké bolesti nebo nějakému nepříjemnému pocitu a tak, tak většinou třeba něco dělá. Až úplně ty největší salámisti třeba i tohle ignorujou a mají potom třeba problémy. Také je jedno krásné české přísloví, které říká, že z cizího krev neteče. Ono se to používá více ve spojitosti toho, že zkrátka vezmu, co chci, hlavně když to není moje, však on si toho nikdo nevšimne. Často se to používá u nějakého společného majetku. Ale my to můžeme použít i v tom ohledu, že pokud má někdo jiný cizí bolest, tak pokud zrovna teda vám neřve před očima a jako nedává vám najevo jednoznačně, že teda má určitý problém s bolestí, tak my mu nemusíme vůbec věřit, že? My to necítíme, to se říkám pohoda, však jako co. A vnímáme tu bolest pouze skrz nějaké projevy. A v podstatě, pokud jsme lhostejní, tak to vychází tady z toho, že můžeme být jak kdyby zaměření do sebe samých. My máme svoje problémy dost a jaké můžou být motivace těch lidí, které jsme viděli v tom videu? Co tam mohla být motivace? Mohla tam být motivace, že už 10krát potkali nějakého ožralce, který prostě ležel na cestě. A oni se mu třeba 9krát snažili pomoct. A když ho vždycky obrátili někde a zjistili, že teda úplně dymlí a ještě jim vynadal třeba a hodil po nich botu a já nevím co podobně, tak řekli, ne, tak to už jako tady ne, už na to nemám prostě po desáté sílu. To mohla být jedna věc. Druhá mohla být věc, že někam spěchali a něco je prostě... Třetí věc mohla být, že jim to zkrátka bylo jedno a nechtěli se jenom obtěžovat. A to jsou, toto všecko se v nás může mísit. Já řeknu příklad opačný, nevím, jestli to byla zhoda náhod, ale tento týden zrovna se mi stalo, že jsem šel z práce ještě s jedním kolegou odpoledne na Hrbovou domů a předcházeli jsme na chodníku takovou starší paní, která šla pomaleji a za náma šel ještě jeden nějaký pán a najednou já se otočím a zjistím, že paní tam leží na zemi. Se tam prostě zakopla a tak. Tak říkám, mi to nedalo, zrovna jsem mi honila hlavou témata té lhostejnosti, že říkám, tak nemůžu být lhostejný. Tak jsem se otočil, šli jsme k paní a ejhle, paní se ukázalo, že má vykloubené rameno,
že nemohla pohnout rukou, tak jsme zavolali rychlou, rychlá přijela, prostě byl to takový úplně opačný případ než tady. Zkrátka všecko dobře dopadlo, paní se naložila do sanitky a za ukrutných bolestí ramene odjela se zdravotníky. A já jsem z toho měl hrozně velkou radost. Jsem měl opravdu obrovskou radost, říkám, jako úplně ten den pro mě získal nějaký nový význam a říkám si, to jsem rád, že jsem mohl někomu pomoct. Proč o tom mluvím? Našel jsem jeden zajímavý citát, který napsal člověk, jehož jméno jsem si tady nepoznačil a tím pádem jsem ho zapomněl, ale co si o něm pamatuju je, že je to nositel Nobelovy ceny míru, někde v roce 86 tuším. A on řekl, že opakem lásky, bychom řekli, co, když se řekne slovo láska, tak je jejím opakem bychom řekli, že je neláska, výborně, jinak řečeno ještě nenávist, nebudu vás napínat, jo. Nicméně tady tento člověk řekl jednu úžasnou moudrost a říká, opakem lásky není nenávist, nýbrž lhostejnost. Mě to neskutečně zasáhlo, když jsem to našel, říkám, to je strašně zajímavé. A když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si opravdu uvědomil, že to je pravda. Že jestliže někoho miluju, což znamená, že jsem schopen se pro něho obětovat, že ten člověk pro mě znamená víc než, nebo jeho štěstí znamená pro mě víc než moje štěstí, že jsem schopen prostě obětovat svoje blaho ve prospěch jeho blaha a tak dále. To je láska. A když někoho nenávidím, tak to je trošku jako jiná kategorie, ale pokud jsem lhostejný, tak to je právě přesný opak toho, co jsem schopen udělat, když někoho miluju. Prostě když jsem lhostejný, tak to vůbec nezajímá, že někdo má nějakou potřebu. Co? Když jsem lhostejný, tak prostě mě to jaksi nerozhodí a zůstávám úplně netečný. Zatímco tedy láska se obětuje pro druhé, láska dokáže unést to, že pro druhého strpím svůj nedostatek, tak lhostejnost je to, že, která mě vede do toho, že vnímám maximálně tak sebe, anebo, co můžu říct jistě, že vůbec nevnímám toho druhého. A nějak to nechci řešit. A myslím si, že ještě jednu kategorii, nebo jednu takovou vlastnost tady řeknu, která podle mě se lhostejností souvisí, a to je sobectví. Nebo zahledění se do sebe. A někdy říkáme někomu, ty jsi strašný sobec, nebo ty jsi hrozně sobecká, aby to bylo teda genderově vyvážené. A myslíme jako tím, že jo, ty myslíš jenom na sebe a na nikoho jiného. A ono to sobectví je trošku ještě jak kdyby jinde, ale souvisí docela úzce právě s tou lhostejností, protože pokud jsem lhostejný k druhým, tak třeba nejsem lhostejný k sobě. A chtěl bych říct, jedna věc je, že tady tohle, tyto věci, lhostejnost a sobectví, nevede k ničemu dobrému. Vede to k tomu, co si řekneme potom úplně na závěr, ale vede to vždycky k tomu, že nepomůžeme druhým a většinou nepomůžeme ani sobě, protože zůstáváme sami. Ještě se malinko zmíním tady o jednom syndromu, který existuje. A ten syndrom jmenuje se anglicky, zkrátka je NIMBY, a znamená to not in my backyard, což je doslova ne na mojem dvorečku. A docela to charakterizuje naše rozložení zejména české společnosti. Jedna část jistého vtipu říká, já si pamatuju jenom ten konec, ale jako je to o tom, jak si jako někdo přeje, prostě, že aby se někomu něco stalo a tak. A ten vtip končí takovou krásnou pasáží a říká, soused má prase a já si přeju, aby chcíplo. A někdy je to taková jako naše česká povaha, že prostě nás nezajímají ti druzí a když nás zajímají, tak jim možná přejeme to horší. A tady v souvislosti s tímto zmiňovaným syndromem, tento syndrom je právě o lhostejnosti. Je o tom, že se starám o sebe, o svůj dvorek. A možná i jako bych vnitřně souhlasil velice dobře jako s tím, že je potřeba pomoct. Kdybychom tady udělali anketu a předtím, než jsem vám pustil ten klip, bych se tady zeptal, prosím vás, kdybyste jako našli paní, která kolem 60. roku věku zhruba odhadem skolabuje na cestě. Já si myslím, že všichni bychom se přihlásili, jasně, pomohli bychom, jako určitě. Jo, a možná, a to bylo právě i námět jako té stupidní americké televize, která prostě tam neměla lepší nápad, než nad tím, že někomu čouhá hlava z metra, prostě dělali anketu, a co byste dělali vy. Jo, a můžeme si to odpovědět vnitřně. Jo, ale možná bychom říkali všichni, jasně, já bych pomohl.
A to je přesně tady tento syndrom. My víme moc dobře, co máme dělat. Ale když na to přijde, když já se u toho vyskytnu, tak najednou, jo, to by se ale mělo, ale vy, to radši udějte vy. Jo? Nebo vnímáme, že je potřeba někomu pomoct. Já jsem pracoval dlouhou dobu s bezdomovci, tam se to hodně jako objevovalo tady v tomhle. Říkají, jo, někde se, jo, bezdomovcům někteří lidé říkali, je potřeba pomáhat. Říkám, dobrý, tak postavíme azylový dům jako u vás. No, ne, ne, jako hlavně ne, vedle mého domu. Jako hlavně radši tam kousek dál, tam je to v pohodě, tam je jim potřeba pomoct. S nějakýma mentálně postiženýma a podobně, to bylo další. Je to jistý druh lhostejnosti, který říká, jasně, je potřeba jim pomoct, ale pokud se to týká mě, tak to já už ne. A to je závažné. A proto i o tom mluvíme, protože tady takováto lhostejnost je nepřátelem lidského srdce. Takováto lhostejnost působí to, že srdce se stává kamenné, že tvrdne a že my jsme čím dál víc uzavření do sebe a žijeme v podstatě jenom pro sebe. Dovolím si dva citáty. Ještě. Jeden je od Charlieho Chaplina, který jednou řekl: beznaděj je drogou, která uspává mysl do lhostejnosti. To je docela jako zajímavé, jenom taková trošku jako vsuvka, že někdy může být právě lhostejnost nějakým důsledkem beznaděje. Pokud člověk prožívá dlouhodobou frustraci v životě, pokud nevíte, co je frustrace, já jsem to dlouho nevěděl, tak je to prostě to, že když se o něco strašně moc snažíte a furt to jak kdyby nejde a někdo vám to kazí. Děti se snaží postavit hrad z písku a druhé děti přijdou a ten hrad jim zboří. Že? Tak to je prostě to frustrující. Jako to opravdu je náročné to unést. A pokud se o něco snažíme, chceme něco změnit, prostě chceme někde prorazit něco, něco nás štve a my vnímáme, že ti lidi to prostě nechcou a odmítají, tak nás to frustruje. A Chaplin řekl, beznaděj je drogou, která uspává mysl do lhostejnosti. A potom ještě jeden citát, který je od Václava Havla, ten řekl v jednom svém projevu, a tam je napsáno, že lhostejnost k druhým a lhostejnost k osudu celku je přesně tím, co otevírá dveře zlu. A to je něco, co bych rád jako zmínil i trošku v souvislosti s volbama, které tady máme, to si nemohu odpustit, že jo, konec konců je to můj chleba teď. Ale můžu si to dovolit, protože toto nejsou volby, které bych osobně v nich byl zainteresován, ale zatím ano, to přijde později. Lhostejnost k druhým a lhostejnost k osudu celku je přesně tím, co otvírá dveře zlu. A tady se dostáváme do, toto si myslím, že je hrozně hluboká věta taky, která říká, že pokud tou lhostejností my sice zasanujeme nějak sebe, protože je nutno říct, co jsem ještě nepověděl, že pokud jste si toho nevšimli, tak být lhostejným nebo být lhostejnou je strašně pohodlné. To je prostě úplně super. Jako vy nic nemusíte. Prostě já si můžu žít, jak chci, jako, protože mě vůbec nic nezajímá. Jako, a všecko to, co jako přichází, tak se ode mě odráží jak pingpongový míček a já to nemusím řešit. To je neskutečně osvobozující záležitost. Ale na druhou stranu je tady potřeba dát pozor, že to může mít fatální důsledky. A ty důsledky jsou právě v tom, že je to nebezpečné pro naše srdce, o kterém jsme mluvili na začátku. A je to nebezpečné taky pro všechny ostatní kolem, protože pokud všichni takhle budeme lhostejní, tak to otevírá dveře právě tomu zlému. A může se stát, že jednoho dne se probudíme, otevřeme oči a zjistíme, že se nestíháme divit. Co se vlastně stalo, co se změnilo. A když se ptáme, proč, jak je to možné, tak je to možné právě tak, protože jsme byli lhostejní ve chvíli, kdy jsme lhostejní být neměli. Lhostejnost by se dala teda nějak rozdělit. Dala by se rozdělit na lhostejnost k druhým lidem, nebo vůči druhým lidem. Dala by se rozdělit jako lhostejnost nějakému osudu celku velkého. A ten třetí druh by se dalo říct, že je lhostejnost k nějakým výzvám nebo pozváním, které jsou adresované k nám. A tady tyto tři kategorie bych chtěl zmínit a tím skončím. A přečtem si k tomu, podíváme se do Bible na dva příběhy. První z nich, prosím, Marka, jestli to promítne.
je napsaný v Lukášově evangeliu. Nebojte, nebude to dlouhé. Je to, když tak můžete číst i tady. Pro ty, kdo už nějakým způsobem jste někdy potkali Bibli, tak je to asi celkem známé, ale přesto to přečtu, protože si myslím, že to má s tím hodně, hodně co říct. Tak, je tam napsáno. Jeden člověk šel z Jeruzaléma do Jericha. To je určitá vzdálenost, který ušel a padl do rukou rupičů. Ti jej obrali, zbili a nechali tam ležet polomrtvého. Náhodou šel tou cestou jeden kněz, ale když ho uviděl, vyhnul se mu. A stejně se mu vyhnul i levita, když přišel k tomu místu a uviděl ho. Ale když jeden samařan na své cestě přišel k tomu místu a uviděl ho, byl pohnut soucitem, přistoupil k němu, ošetřil jeho rány olejem a vínem a obvázal mu je, posadil jej na svého meska, zavezl do hostince a tam se o něj staral. Druhého dne dal hostinskému 2 denáry a řekl: postarej se o něj a bude-li tě to stát víc, já ti to zaplatím, až se budu vracet. Tady posem. Tady tento příběh je z Bible, ale je strašně podobný těm, o kterých jsme mluvili nebo které jsme viděli. To paní na lavičce, o tom s tou hlavou v metru, jak jsem říkal. Co nás k tomu vede? Byl tam nějaký kněz, někdo, prostě nějaký duchovní, byl tam nějaký samařan, což bychom dneska mohli přirovnat k nějakému cigánovi, nebo gromovi, tedy, aby jsme byli kulantní. A ono to má jako hrozně pěknou myšlenku v tomhle. Nás tomu vede někdy, že vidíme opravdu polomrtvého člověka, a to nemusí být zrovna člověk, kterého fakt někdo zmlátil nebo utrpěl mozkovou mrtvici, ale může to být někdo, kdo má prostě úplně třeba jiné problémy, třeba daleko menší, ale my prostě možná z důvodu toho, že někam spěcháme, nebo protože máme zrovna nějaké postavení a říkáme si, tak to asi by se nehodilo, abych já jako někomu pomáhal. Třeba jako kluci by si mohli říct, třeba nebudu líbat jako krásnou dívku, která zrovna skolabovala na chodníku, co by si o mě pomysleli. A tak, trošku na odlehčení. Může k tomu vést taky jako nevědomost. Když si říkáme, jako, já vůbec nevím, jak mám pomoct, jako, jak bych to mohl vědět, tak radši nepomůžu vůbec. A tak. Takže co se týče lhostejnosti k druhým, můžou být tady tyto nějaké možná motivace naše, ale na druhou stranu si znovu uvědomme, že opakem lhostejnosti je láska. A láska je to, že jsem schopen se obětovat pro ty druhé. A tak to bylo v tom našem příběhu, který jsme četl, že právě ten samařan, který v podstatě v té kultuře, ve které žil, měl postavení asi tak fakt jako romský spoluobčan tady na Vsetíně. Byl to prostě někdo, koho si zrovna jako nevyberete, když s ním někde chcete jít. A tady tento člověk neváhal a šel a pomohl a navíc řekl, já ti zaplatím nějakému hostinskému a starej se o něho. To znamená, ho to stálo peníze, ho to stálo čas. A tady tento člověk, který byl všemi opovrhovaný, tak jim ukázal najednou, že je možné pomoct a že to může někam vést. Druhá věc je osud celku. Už jsme o tom mluvili, poměrně nejjasnější případ jsou právě ty volby. Často si říkáme, co se stane, když já půjdu k volbám, teda vy, co máte víc jak 18, a vy, co ještě nemáte, už brzo budete mít, tak... No, co by se stalo? No, ono se nestane nic, jako skoro. No, tak nepůjdu k volbám, že jo, tak bude o nějaké promile méně hlasu. Jo, ale na druhou stranu, pokud jako nepůjdu k volbám, tak tím způsobem dávám najevo, že je mi v podstatě jedno, co se stane potom. Tím způsobem dávám najevo také to, že si možná nevážím toho daru, který tady máme, a to je ten dar, že my k těm volbám můžeme jít a že se k ním jak kdyby přihlíží, protože jsou jisté systémy na světě, trošku jinde, dál od našich hranic, kde sice k volbám mohou jít, ale jim to tak prd platné, protože stejně to, co odvolí, pak někdo sfixluje a napíše si tam, co potřebuje. No a pak jsou ještě jiné systémy, někde tam v té, kde ten pán takový učesaný a tak prostě hodně rázně mluví, tak tady tyto systémy žádné volby nepřipouští. Zkrátka tam je volba jediná, volit tady toho pána. A pokud ne, tak jak v těch pohádkách, prostě o hlavu kratší a hotovo. Takže jako važme si toho, že fakt jako tady tohle máme. Ale nejen volby jako ty globální teďka, jo, to fakt jako nechci jenom o tom mluvit, ale myslím si tím, že to zrovna je dneska a zítra, tak to má jako cosi do sebe. Ale i vlastně naše spolupůsobení jako v nějakém
širším celku, kde jsme. Každý z nás je jednak jako občanem země, ale je součástí nějakého širšího celku. Ať už tady U-turnu, nebo nějaké skupiny nebo třídy ve škole, nebo nějaké party kamarádů, nebo někde. Prostě jste někde, většinou nikdo z nás nežije jako solitér nebo Diogenes v sudu, který byl obklopen sudem a nikým jiným. Tak to je. A v podstatě co chci dneska říct, je apelovat na vás, abyste nad tímto přemýšleli, že protože my, jak kdyby do jisté míry lhostejnost svou, můžeme ovlivnit vlastní vůli. Můžeme se k něčemu vyhecovat, můžeme si říct, tak ne, já to takhle nechci. To je jako daleko, bych řekl, možná jednodušší než ten strach, anebo než ten hněv, o kterém budeme se bavit, nebo teda někdo jiný tady bude, ale budete se bavit, bude ten program příště a popříště. Ta lhostejnost je v tomhle jednodušší, že si může, dá se s ní snáze bojovat, snázej, jednodušeji. A je to potom na nás ta otázka, kdy si můžeme položit takovou tu otázku vnitřní, dobře, jsem v nějaké třídě, čím tam můžu být prospěšný, prospěšná? Čím můžu pomoct těm lidem kolem? Čím můžu pomoct té skupině jako takové? A někdy jako druhé se odehraje v nás takový ten dialog, kdy nastoupí to třeba někdy nízké sebevědomí nebo něco a říká, no, čím bys mohl pomoct, prosím tě, stejně nic neumíš. A to není pravda. To bych chtěl říct, to není pravda. Stejně tak jako není pravda, že jeden hlas nic nezmění. Protože pokud jako si řekne víc lidí, že jeden hlas nic nezmění, tak je to špatně. A když si řeknou ti lidi, že to něco změní a půjdou k těm volbám, tak opravdu ta změna může přijít. Pokud v té své třídě, nebo tady na U-turnu si řeknu, možná toho moc neumím, ale zkusím udělat to, co mě baví, tak to najednou může přinést nějakou změnu toho prostředí. A platí takový jeden obraz, který je, a to je, já tomu říkám teorie řetězu, že v podstatě každý řetěz, víte, jak vypadá řetěz, ne na kolo teda, ale taky na kolo může být, jo, klidně, nebo u motorové pily, nebo řetaz takový ten, co ti čerti nosí, tak prostě říká se, že nebo ne říká, to je jako dokázáno, že každý řetaz je tak silný, jak je silný nejslabší jeho článek. To znamená, když děláte řetaz, který bude z obrovských lodních takových těch pout řetězových a dáte tam nějaký prostě kus drátu malý mezi to, tak samozřejmě, když dvě lodě zatáhnou, tak ten kus drátu to nevydrží a celý řetaz je vám k prdu, protože se roztrhne. A tak to je. A tak to platí právě s těma skupinama. Tak to platí tady ve městě. Tak to platí v celém našem národě. Že prostě ten národ je tak silný, jako je silný nejslabší jeho článek. Ta skupina je tak silná, jako nejslabší článek té skupiny silný. A pokud my si řekneme, jo, já nic, jako tak v podstatě se sami degradujeme na to nejslabší článek té skupiny a v podstatě tu skupinu vystavujeme útoku toho zlého. Jak to řekl ten Václav Havel, lhostejnost k druhým a lhostejnost k osudu celku je přesně tím, co otvírá dveře zlu. Tak to je osud celku. A to třetí jsou výzvy a pozvání. Přečteme ještě jeden verš, jednu pasáž z Bible, pardon. A tam Ježíš říká toto. S královstvím nebeským je to tak, jako když jeden král vystrojil svatbu svému synu. Poslal služebníky, aby přivedl pozvané na svatbu, ale oni nechtěli jít. Poslal znovu jiné služebníky se slovy, řekněte pozvaným, hle, hostinu jsem uchystal, bičci a krmný dobytek je poražen, všecko je připraveno, pojďte na svatbu. Ale oni nedbali a odešli, jeden na své pole, druhý za svým obchodem. Ostatní chytili jeho služebníky, potupně je stírali a zabili je. Tu se král rozněval, poslal svá vojska, vrahy zahubil a jejich město vypálil. Potom řekl svým služebníkům, svatba je připravena, ale pozvaní nebyli jí hodni. Jděte tedy na rozcestí a kohokoliv najdete, pozvěte na svatbu. Služebníci vyšli na cesty a zhromáždili všechny, které nalezli zlé i dobré a svatební síň se naplnila stolovníky. Když král vstoupil mezi stolovníky, spatřil tam člověka, který nebyl oblečen na svatbu. Řekl mu, příteli, jak ses sem dostal, když nejsi oblečen na svatbu. On se nezmohl ani na slovo. Tak to je druhý případ, který trošku tu lhostejnost vrhá ještě do malinko jiného světla, než v té dynamice vůči druhým, vůči celku. A to je vůči nám.
A někdy se stává právě to, že můžeme jak kdyby propásnout nějakou životní příležitost právě proto, že jsme lhostejní vůči nějakým signálům. Tady v tom příběhu to bylo o tom, že někdo vystrojil svatbu. Nevím, jestli byli jste asi všichni na nějaké svatbě. Tady někdo, kdo nebyl na svatbě? Já jsem byl teda, zejména na svojí. A ta se mi líbila. I ty jiné se mi líbily. A tak asi všichni byli teda, chápu, na svatbě. Pozvání na svatbu je pro mě super. Já když dostanu, já se z toho vždycky raduju, protože přinejmenším se člověk dobře nají, že? To je super. A může se taky radovat s tím ženichem a nevěstou a je to prostě dobrá příležitost. Nicméně tady v tom příběhu čteme, že někdo uspořádal velkou svatbu a velkou party opravdu a řekl těm významným hostům, pojďte, já vás zvu, přijďte. A oni řekli, ne, já mám nějaký business, sorry. Nebo ne, já prostě, mě se zrovna nechce, já musím být doma. V podstatě byli lhostejní k tomu volání a ten smysl toho příběhu nebo k tomu pozvání. A ten smysl toho příběhu nám říká o tom, že ten král řekl dobře po nějakém intru, které se tam odehrálo, tak na ně kašlu, prostě pozval jsem je, nechtěli, mají smůlu a pozval někoho jiného. A ti jiní prostě z radostí přišli. Je to příklad určité lhostejnosti. A co bych tím chtěl říct, že zacílení na nějaké věci v životě, dejme si na to pozor, na co cílíme svůj život. Čím jak kdyby plníme své srdce, tím myslím jako to, co vnímáme, to, co sledujeme, to, čím se živíme, jestli jako sledujeme ty pornostránky jako a tam klikáme, prostě to se týká kluků hlavně, jako teda, asi holek ne. Teda. Jo. To je k zamýšlení pro nás, pro každého. Jestli prostě čtu ty prostě nějaké časopisy úplně nesmyslné a jako hltám to jako jazykem vyplazeným a nějakým způsobem to utváří můj život. Jestli se dívám prostě na nějaké oplzlé filmy nebo nějaké prostě věci. To jsou všechno kanály, kterými jsme schopni naplnit naše srdce. To, co vidíme, to, co slyšíme, to, co prožíváme, to, v jaké skupině lidí se nějakým způsobem vyskytujeme, to, jak trávíme svůj čas, jak se zabavujeme, to všechno jsou věci, které všemi těmi našimi receptory, čichem, hmatem, sluchem, zrakem, kolik jich je, pět jich je, že jo, tak pronikají do toho srdce, o kterém jsme mluvili, a to srdce se něčím plní. Ale pak se může stát, když si na toto nedáváme pozor, že přeslechneme nebo nerozeznáme nějaké takové pozvání, o kterém jsme tady četli. A řekneme si, já zrovna něco mám, prostě dobrý film zrovna. No, zrovna musím na Facebooku něco vyřídit nebo někde něco poslat, zrovna musím se na něco podívat. A může se stát, že nám něco uteče. A to bych vám chtěl říct, jako tím se dostávám do úplného závěru, že v podstatě ta lhostejnost a její důsledky negativní mohou být dvojí. Ten jeden je ke vztahu k druhým a ten druhý je ve vztahu ke mně samotnému. Dejme si na to pozor a dbejme, k tomu vás si pozbudit, že lhostejnost je vlastnost, se kterou můžeme bojovat. To je i takový, jako moje touha tady tímto vás jako povzbudit, aby pokud se třeba zamyslíte a zjistíte, že máte nějakou oblast v životě, kde jste lhostejní, takže zkusíte prostě si udělat nějaké kroky k tomu, abyste lhostejní nebyli. Třeba, že řeknete kamarádce a říct, prosím tě, já vím, že tady s tím mám problém, tak můžeš mě třeba nakopnout někde, nebo mi pomoct, nebo tam jít se mnou, nebo něco. Chci vás pozbudit možná k tomu, pokud si myslíte, že jste příliš slabí a příliš nepatrní na to, abyste něco změnili v nějaké skupině. Abyste tyto myšlenky úplně hodili za hlavu a snažili se s něma bojovat a vědomě je odmítnout. A naopak, abyste přemýšleli to, co vás třeba baví a to, co třeba vám někdo řekne, že vám jde a je to hezké, když to uděláte, tak to zkuste nabídnout těm lidem kolem. A zkuste, co to udělá. Možná chci vás pozbudit k tomu, když jsou ty volby teďka, tak abyste se nebáli přemýšlet nad tím, kdo jsou ti, kdo se tam ucházejí. A jestliže vám je někdo nesympatický, tak třeba i s tou motivací toho, já prostě nechci, aby ten nesympatický člověk tam nebyl, tak prostě půjdu a přemýšlím, koho jiného třeba tam dám. Ono to dá práci. Samozřejmě je jednodušší nedělat nic, prostě vyvalit se na kanape. To jo, ale otvírá to dveře zlu. A ten druhý faktor ve vztahu ke mně samotnému, vás opravdu chci vyzvat a poprosit, zvažte, čím plníme své srdce. To znamená, co čteme, co sledujeme,
kde se vyskytujeme, jakým způsobem. A já to teďka vůbec nechci říct tak, že nesmíte někde chodit. Nebo že se nesmíte podívat na nějaký časopis, nebo na nějakou knížku, nebo nesmíte vidět nějaký film. To neříkám, ale jenom říkám zvažte. Zvažte to, čemu věnujete svou pozornost. Protože to, čemu věnujete svou pozornost, tak se ukládá do toho srdce. A potom třeba to posiluje tu lhostejnost a činí to srdce, to činí zatvrzelé. A jako úplný konec bych chtěl říct, že to vyjádření od toho člověka, který dostal tu Nobelovu cenu míru, zkusme si zatím vším uvědomit to, že opakem lásky není nenávist, ale je to lhostejnost. A když to otočíme, opakem lhostejnosti je láska. A co je láska? Láska je to, když mi na někom záleží, když jsem schopen se, nebo ochoten se pro někoho obětovat a třeba nasadit své pohodlí a další věci. Děkuji za pozornost tímto a přeju vám všem, aby se nám všem v tom dařilo, protože mě se to týká úplně stejně jako vás.